Takže Honzo, nemůžu začít jinak než gratulací brance, která znamenala naše vyrovnání na 3-3 úplně v poslední vteřině všeho. Takže gratulace a věřil jsi tomu, že tu branku tam nějakým způsobem buď ty nebo někdo z tvých spoluhráčů ještě v tom nastavení dá? No, díky moc ze začátku a samozřejmě jako doufal jsem, přál jsem si to moc, proklínal jsem časomíru, ať ubíhá co nejmíň, ať to ještě nějak prostě zvrátíme. Škoda, že jsme to nedokázali udržet tak, aby jsme vyhráli 3-2, ale zaplať pambu, že jsme to tam dotlačili silou vůle, prostě jsme to tam nadspali až to, no, byl tam i Jirka, udělali krásný bordel a nás... Podařilo se. Ta skrumáž byla veliká, v jednu chvíli už to vypadalo, že tam nikdo, že to neodrazí k žádným z našich hráčů, Neus tam vyplaval vzadu, před tebou prázdná brána. Bylo to jako, řekl bych, i se trochu ze štěstím, nebo ne? No jasně, protože se to odrazilo hodně šťastně, takže já většinou chodím na tyhle standardky na zadní prostor, a takže jsem tam byl se štěstím, se to odrazilo, když se to nepovedlo Božovi na poprvý, tak to no, tak jsem udělal, co jsem musel. Už to zase potom byla jednoduchá ta dorážka? No bylo, no, ale bál jsem se, že to, ne to no, netrefím, ale povedlo se, zaplať pamuch. Táta vyhrál v tombole, bylo tam diskuze o tom právě, že se ti ten gól podaří vstřelit a že ten zápas rozhodneš, nakonec teda byl ten gól velmi důležitý, takže u vás dneska bude asi veselo? Jo, no tak on má docela na tyhle ty situace čuch, že když řekne, že to, že bych mohl dát gól, tak se mi to většinou podaří a to. A jsem rád, že jsem dodržel jeho slovo. Každopádně v finále 3-3 trenér byl trošku nespokojen, chtěl a i po tom průběhu zápasu to viděl na 3 body, které se ale nepovedly. Je to jasný, no. Je to pořád o tom, že ještě pořád nejsme schopní, dost často zaspáváme, máme úseky v zápasech, kdy prostě prospíme 10 minut, nic neděláme, dáme gól a pak 10 minut nehrajeme nic, než nás zase nastartuje nějaká jejich vážnější situace a dá nám nějaký impuls, že bychom se zase měli zpamatovat, což by se nemělo stávat vůbec. Dobře, Zondíku, takže my děkujeme za branku a těšíme se na další branky vstřelené ještě v posledních 3 kolech. Díky taky, na své. Takže Dominik Santler, čau Domino, prosím tě, krásná branka na 2-2 a pozdrav a la Ronaldo, to tak jako bylo plánovaný, nebo jsi to viděl? Ne, jako branka to byla pěkná, protože sedlo mi to pěkně, no a branka to je proto bylo pro diváky jenom, pozdrav pro diváky jenom, no. Tam to byla velice taková obratná reakce, jeden dotek zpracování, druhý přehození, vyšlo ti to bezvadně do kroku ta akce? No, tam super, Boža to prodloužil, já jsem si na to naběh, no. Jak jsem to udělal a vyšlo to, no. Jsi se rozstřílel konečně na podzim. Každopádně ani ta branka ve finále nepomohla, bylo to 3-3, takže bod bereš, nebo v zásadě toho, že to dneska mohlo být navíc? To určitě bod neberem, nebo jako všichni bod neberem, protože tady doma jsme měli bodovat, byli jsme celý zápas lepší a soupeř měl akorát, těžil z našich chyb a takže jakoby pro nás vlastně zlatý bod, ale měla to být pro nás jasná výhra, protože vlastně 2 góly jsme jakoby soupeři darovali, nebo vlastně i 3, akorát prostě my ty góly nedáváme, no. Soupeř nás potrestal z našich chyb, ale my to tam nedotlačíme. Tvůj pocit při té jejich brance na 3-2, když jsi se podíval na ukazatel, tam bylo, svítilo dokonce minuta, takže taky jsi měl v tu chvíli, co jsi měl v hlavě? No, byl jsem naštvaný, že zase z vyhraného zápasu budem mít prohru, nebo že prohrajeme, ale jako věřil jsem, že ještě že budeme nějakou šanci a dotlačíme to tam a šance přišla a naštěstí jsme to tam dotlačili. No. Takže v závěru ve finále euforie po té brance? To jo, to určitě, už jsme si oddechli, trenér si oddech určitě, ale jak říkám, měli jsme vyhrát, už jsme měli rozhodnout dřív a bez nějakých nervů jsme to měli dohrát. No. Dokonce 3 kola. Jakým bodovým ziskem jsi byl spokojený? No tak my jsme chtěli určitě všechny vyhrát, ale prostě jak se bude dařit. No. Určitě chceme mít ještě aspoň těch 6 bodů, 4 body, prostě to tam někde
někde sebrat ty body a to, ať jich máme co nejvíc. Ahoj Martine, nejprve gratulace k tvojí brance na 1-0, nicméně se ještě musím zeptat prostě na toho Kníra, to byla prý nějaká sázka nebo co? No tak s Martinem Bratcem jsme se sadili, že když dám gol, tak si na ten rozhovor nebo po nějakou krátkou dobu po tom utkání budu muset oholit fousy a nechám si Kníra. No. Takže? No takže teď ho mám. No. A dokdy? No nevím, dokud tady nedomluvím, pak to bude něco dát. Každopádně, Nečehy, ty si kvůli pracovním povinnostem teďka nemáš čas tolik trénovat, vydržel jsi dneska na hřišti hodně dlouho, navíc si přidal branku, jsi spokojený se svým výkonem dneska? No tak spokojený. Měl jsem dát tak 4 góly, jako šance na to byly a trochu smůla, dal jsem tam v první půli, jsem to trefil na zadní tyč, je od Drahorát v brance Čavky to vytáhl a v druhé půli jsem taky trefil za vápnem tyč, taky škoda, no ten první gól byl takový spíš takový jednoduchý, tam Jarda Ramba to tam vybojoval, já jsem tam měl vlastně jednoduchou situaci, takže jakoby, tam jsem to proměnil bez problémů, ale jakoby, škoda, no, mohlo těch gólů být víc. Každopádně na to, že tolik netrénuješ, jsi byl v tom zápase dneska hodně znát, tyčka, gól střelený a další šance, takže asi možná se ti zahrál dneska i docela dobře, protože bylo vidět, že jsi docela v pohodě. Tak dneska mi to docela sedlo, říká, že netrénuji, jako já nějak trénuji jako sám, nebo snažím se aspoň nějak jako trochu udržet ve formě, abych jako stíhal klukům. A jako dneska jsem hrál dobře, i to počasí bylo takový fotbalový, akorát nebyla zima, nebylo vedro, takže i to mělo na tom určitě nějaký podíl. A já teda děkuji, jako, že mě tak chválíš můj výkon. Každopádně, ty jsi na tom potom hřišti už nebyl v tom závěru, tam to bylo trošku do stresu. Gól inkasovaný, těsně před koncem, gól střelený v nastavení, jak jsi to viděl z lavičky? No tak byly to nervy, že? V tu první chvíli, když jsme dostali někdy v 88. v 89. minutě to gól, tak jsem si myslel, že je konec. A naštěstí tam kluci dokázali ještě dotlačit v tom nastaveném čase. Takže znamená to, že jsme chytli euforii do posledních třech kol a uhrajeme ještě nějaký body? No euforii, jako dneska jsme měli jim dát tak 4, nebo podle mě jsme měli úplně bez problémů vyhrát. Vlastně půl zápasu jsme byli jich vápně a beru to spíš jako zklamání, tu dnešní remízu, i když teda můžeme být nakonec rádi za ten, aspoň za ten bod. Myslel jsem ten gol nastavení, který vždycky samozřejmě nakopne ten tým, protože dostat po takovém zápase ještě v závěru gól a prohrát 3-2 samozřejmě je hodně nepříjemný a už může se to jako i samozřejmě poznamenat na dalších kolech. Jo, tak určitě jako je to, ten gol byl určitě hodně důležitý jako s ohledem na ty další utkání. Super Martin, takže mi ti děkujeme a doufám, že stejný výkony a nejlepší branky podáš v dalších kolech. Děkuju.